Dobrze boli. Dobrze. Dobrze. Dobrze boli. Asiak. Asiak. Dobrze. Asiak. To je výborně. Pochvala. Super. To je seka. To je dobře. Dobře. Tak, vytáhnem kousek. Dobře, bane. Pochvala. Tak. Jo. Můžu odebrat? Jo. A nemá, dobře. Tak pojď. Ano. Ojo, dobře. Dobře, bane. Pašák. Ano. Pašák. Jo. Můžeš. To je dobře. Pašák. Dobře. Dobře, jo. Dobře. Pašák. To je ono. Výborně. Dobře. Pochválíme. Pašák. To je ono. Dobře. Tak pojď hezky. Dobře. Dobře. Hadí. Pašák. Pojď. Dobře. Můžeš? Dobře, buddy. Dobře. To je pašák. To je pašák. Dobře. To je pašák. Pojď. Dobře. Dobře. Drž. Drž. Dobře. Drž. Dobře. Pěkně bojuje. Drž, buddy. Dobře. Dobře. Super. Pašák. Super. Ty jsi pašák. Dobře. Dobře. Můžeš. Dobře, Vady. Tak pojď. Vady.